Přátelé, kamarádi, fotbaloví fanatici, srdečné přivítání, tady Mikuláš Uček, player manager celého projektu. Je pátek večer, skončím s natáčením tak v 9, přesně s výkopem eura, takže myslím, že jako vydávání téhle epizody bude úplně ten nejdebilnější možný timing, taj který jsem si mohl vybrat. Ale nešlo to o moc rychleji, potřeba jsem dneska něco udělat, teďka jsem byl dva dny na Rock for People, s některými z vás jsem si dokonce, jsem se dokonce potkal, dokonce, já teď si bohužel ne nevybavuju jméno, dokonce jeden z vás měl na sobě tričko Football Fanatics, kterých nebylo vydanech, vy vydaných, mnoho, takže uh, to, bylo, to bylo, naprosto nadšený, byl jsem z toho úplně u vytržení včera po Offspring. Uh, Rock for People naprostá fantazie, musím říct, že uh, taky teda dva dost jako divoký mejdany. A tak už, tak už to musí být. A já jsem tam je hlavně na Prodigy, který jsem chtěl strašně vidět, protože jsem vlastně měl lístky na, v prosinci na ten pražský koncert, ale nestihl jsem to nějak s letadlem. A těšil jsem se na Ospring víceméně a chtěl jsem vidět Body Count a moc jsem si o toho nesliboval, a musím říct, že pro mě to byl vlastně jako nejlepší koncert, teda že opravdu děci v čele s Ice Team z 60, 70 heavy metalový gangster repři, když nejméně dva z nich vypadaly jako, že čerstvé, vypadly z kriminálu, bylo to úplně jako fantastický. Takže, takže skvělý, opravdu báječný, ale vstával jsem dneska tam v sedm, jel jsem, jel jsem to, a jel jsem brzo domů, a jsem takový trošku vysvícený, možná i vyřvaný. Eh, takže kdybych skolaboval v průběhu, tak to nahraju prostě někdy, někdy v noci, protože to klidně může stát. Fakt, té energie teďka moc nemám, ale řekl jsem si, že ten výkop eura je tak, tak důležitá eh, událost, že to samozřejmě nemůžu nechat úplně bez povšimnutí. Eh, mám tady pár věcí, co eh, předem teda jako... Hele, jako Šedgai jsem se samozřejmě musel vzít jako český dres. Dokonce mám i českou čepici ještě z Czech Republic, velmi už jako vyšisovanou takovou. Mám pocit, že i s tím sepráním se trošku jako svrkla, takže mi to bude trošku tlačit na mozek. Ale naprosto novinou říkám, že od našeho týmu musím říct, teda nic jako zázračného nečekám. Vzpomeňme na tu kvalifikaci, která samozřejmě byl to trošku dojezd Jaroslava Šilhavého, ať už vlastně herní nebo i, nebo i nějaký kázeňský, vzpomeňme na, na Kuchta Belmondo a podobné prohřešky, které stále si myslím, že jsou jako naprosto, naprosto, neakceptovatelný korné mezi dvěma kvalifikačníma zápasama. Nakonec to teda dopadlo, jsme tam a máme vlastně dost fajn skupinu. Já se k ním dostanu, dostanu, postupně. Něco, co tady budu říkat, určitě pokud sledujete sledujete sociální sítě Betana, tak tam jsme, jsem udělal takovou sérii šesti rychlých videí, původně to měla být jako, že jsme to měli dělat víc i pak, ale nakonec myslím, že oni mají teďka takovou, takovej kalup, že to, že to nedopadlo, takže tam je takový jako preview skupin, takže pokud chcete, mrkněte, mrkněte k ním na Instagram asi, já myslím, že tam to tlačí nejvíc. A samozřejmě které in, ty informace se tady budou dublovat, ale zkusím to tady samozřejmě v našem širším formátu, protože tam se musíš vejít do minuty a půl, ty vole, to je for, for uh, představení týmu FOR a konec, jako jo tam není moc, moc s čím experimentovat, takže, to, takže tohle je možnost. A předem teda k tomu euru vlastně, já nevím, jestli si pamatujete ještě to minulý, což bylo vlastně jeden z nejdebilnějších, myslím, konceptů, který vůbec se takhle v historii jako udál. Ještě samozřejmě to bylo spikantněný tím, že že jsme měli takovou tu dojezdovou vlnu, takže rozházet to po celém po celé Evropě a v podstatě i, ne, i v Ázii, protože vlastně se hrálo i v Baku, kde my jsme teda nakonec prohráli s Dánskem, trošku jako čertví, kdyby se to hrálo jinde, ale to už, to už s tím už nic neuděláme. Takže to bylo Baku, od Baku po Seviu, po Glasgow, Petrohrad tam snad ještě byl, že jo, protože Rusové se tenkrát ještě, nebo už se zbláznili, ale ještě, ještě ne tak jako tě. Takže, takže to bylo takový jako rozházený, tak teďka je to konečně v tom, v tom starém formátu jední země a myslím, že jestli se na něčem shodneme, tak, jako, tak to Německo je vlastně možná úplně nejlepší, přestože samozřejmě jako duší a srdcem jsem britský fanoušek více, ale dostaneme se k tomu vlastně, dostaneme se k tomu i k tomu, i k tomu finále ve Wembley, kde já jsem teda byl vlastně minule tak tak vlastně tohle je prostě skvělý a bude to v jedné zemi, bude to v možná nejfotbalovější zemi, co existuje, protože připomeňme, že Bundesliga má nejvyšší navštěvy, mají velký stadiony, umějí se o to dobře postarat a v podstatě jediný, z čeho mám trošku obavy, je pochopitelně i vzhledem třeba k tomu útoku v Mannheimu, tak teda jestli, jako, že doufám, že to nebudou narušovat žádný jako teroristický nebo, nebo nějaký násilný, násilný útoky, to by bylo samozřejmě jako šíleně smutný, asi se s tím musí počítat v dnešní době trošku, ale pevně věřím, že se to teda fotbalu, fotbalu vyhne. Čili starý formát jedné země, starý formát, co minule bylo 24 týmů, jsme tam teda my i Slováci, což je hezké, což můžeme, když nám to nepůjde, tak budeme fandit bratia. I když teď, no vlastně, bude, vlastně já budu fandit jak, jak Slovensku, tak Ukrajině, s každým trochu, trochu, z jiných důvodů. Ob, obě, obě, ty země by si teďka zasloužily nějaké pozitivní zprávy. Aspoň teda z toho, z toho fotbalového hřiště. Čili jenom, co, co je důležitý, jdou, je šest, šest skupin po čtyřech, jdou ty první dva natvrdo a pak jdou ještě čtyři z těch šesti ze třetích míst. Já se to podle bodů. Já jsem měl pocit, a když jsem si tak říkal, když jsem si kalkuloval tu naši skupinu, tak Portugalsko, to je asi vražda napsala, Turecko, bojím se, že budou nad naše síly, a že bychom teda měli porazit tu Gruzi, tak vlastně minulé nestačily ty tři body. Třem, třem těm týmům, nebo dvěma týmům nestačily tři body a do jisté míry i z toho třetího místa vlastně postupovaly tři týmy, který měli čtyři, takže tady to stačí nám vyklepnout Gruzi a pak nějak se tam dokodrcáme, vůbec nemusí platit teda. A navíc teda vůbec nemusí platit, že porazíme Gruzi, to je ještě jako další, další, další věc. Čili tohle je takový, asi to ten náš tým musí mít, musí mít teda v nějakých těch kalkulacích, samozřejmě se to bude postupovat trošku z, od zápasu k zápasu, kdyby se nám povedla urva s portugalském bod, tak je to, je to zase něco úplně jinýho, ale, ale, byl jsem sám překvapený, že minulé ty tři body vlastně jako nestačily. Kdo obhajuje, obhajují Italové, protože uh, Gerd Saudsej se rozhodl v, do penaltového rozstřelu poslat tři mladé kluky, který málem pak zničil kariéru, protože samozřejmě ještě teda, že to vlastně byli uh, Afroameričané, bychom to tak jako už vlastně nevím, co se má říkat v tomhle směru, tak uh, tak ještě teda tam vykrystalizovala samozřejmě ta ta třídní a rasová nenávist, která samozřejmě u tak těch 10-15% populace bohužel stále je. Přiznejme si, že ty fotbaloví fanoušci v tom většinou nebývají jako umírněnější. Což mi připomíná, že teďka je na Netflixu a viděl, viděl jsem to, jmenuje se to Attack on Wembley a je to vlastně po tom posledním finálovém dni, kdy skutečně to jako ta erupce násilí vlastně před tím routu Wembley, a jenom pokud jste tam nebyli, tak vy vystoupíte vlastně z vlaku, takový vošunkelý nádražíčko, a teďka vlastně jdete a vyjdete a před sebou máte faktu jako cestu k tomu Wembley, úplně nádherný to. Tak já jsem to, teďka jsme to kontrolovali právě s tím klukem, já jsem tam byl s nějakým skotem, jestli to neznáte tu historku, tak je to vlastně docela dobrý, jak byl covid, tak ještě bylo potřeba jet, uh, nebo letět do té Anglie vlastně týden předem, abych tam mohl vlastně be pět dní být a udělat si testy na začátku a na konci. Jo, pět dní mezi tím museli být nějaký jako uh, mezi těma testama. Když byly oba negativní, tak jsem free a můžu tam jako chodit. A do té doby jsem musel být vlastně vlastně na samoce v hotelu, což jsem si teda řekl, jakože že teda absolvuju ve chvíli, kdy furt ještě finále mohlo být jako švýcarsko-dánsko nebo něco takového, ale prostě jsem věřil, že se tam ta Anglie dostane a vlastně jsem věřil, že, že prostě, že je uvidím na tom vembli, ať už se stane cokoliv, a že bych si to strašně vyčítal, kdybych, kdybych tam jako neto... Já myslím, že jsem o tom dělal nějaký podcast, určitě figuruje tam Petr Čech, figuruje tam dobrá historka s Luisem který, s kterým jsme se tam potkali na baru toho našeho VIPka a bylo to vlastně, bylo to samozřejmě neuvěřitelné. S trošku smutným koncem pro mě, ale když si podíváte na atakon Wembley, tak tam vlastně ty, ty lidi, ty pohřadatelé říkají, že to vlastně možná zachránilo ten konec té akce. Jo, a teďka opravdu, nevím, jestli si to pamatujete, ale je to celá to route to Wembley, já jsem tam šel už až někdy v pět, takže vlastně tři hodiny před výkopem, myslím, že to bylo pár hodin po tom, co už tam jako konečně dorazila policie z centra, kdy teda pochopili, že nebude v centru problém, ale že bude problém ve Wembley. A, a bylo to, už, už to tam nebylo tak jako šílený, že by tam jako opravdu lítali ty lahve a ty ty, ale, ale bylo kompletní, ta cesta byla fakt pokrytá jako střepama, plechovkama, pizzama a vindalů. Jako takhle si šel prostě takový, jako se zbrodil v takový jako podivnosti, protože samozřejmě vůbec nikdo tam nestíhal nic toho, bylo tam, bylo tam hrozně moc lidí a, a já sám jsem vlastně zažil, že opravdu vedle nás se najednou někdo rozeběh, prostě a začala přeskakovat ty ploty a snažil se vlastně dostat jako dovnitř tý a dokonce jeden, vím, že ho tam hodili, že opravdu, že, že opravdu proběh až do prvního patra někam po schodech tam tam jako strážil lidi. Úplně, úplně šílený, fakt jako jako zvířecí a myslím, že do jistý míry moc nevěřím, že by ta Anglie jako teďka dostala nějaký jako další šampionát, protože tohle bylo tak jako absolutně nezvládlý, že, že to až jako, že to až bylo vlastně strašný a, a spousta lidí tam říkalo, že je neuvěřitelný, že tam nikdo neumřel, protože tam byly fakt jako, uh, vzpomeňte ještě, že tam bylo opravdu, že jedno, jednou to prorazili, oni prorazili nějaký ty ploty jako ten perimeter předtím a některý lidi opravdu se jako dostali, bylo pár stovek lidí, který se dostalo na černo jako na ten stadion. Opravdu to tam jako prolomili prostě, jo. Kopali se tam s těma pořadatelama. Úplně, úplně strašný a fakt jako, fakt jako zvířecí. Ale uh, a to jsem si neuvědomil v tu chvíli, to jsem říkal až v tom dokumentu, že vlastně oni věděli, že tam je 20 tisíc volných míst kvůli tomu covidu, jo. Takže jako o to to bylo takový lákavější. A právě ty sekuritáci říkali, jako to, to, že jsme prohráli, je to strašné to říct, a to, že jsme prohráli, byla pro nás výhra, protože kdyby oni zjistili ty před stadionem, který tam ještě byl nastartovaný prostě pár tisíc lidí, už úplně nalitejch samozřejmě, nebo skokajnovaných, já myslím, že tam, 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 se to míchalo jako v celku jedna ku jedný, mám ten pocit, tak, uh, tak by to byl vlastně jako, to, to by to byl ještě jako další průšvih, protože oni z bezpečnostních důvodů po tom konci zápasu musí otevřít jako turnikety jako aby ty lidi mohli chodit ven, protože se nepočítá moc, že by po zápase šel někdo dovnitř. Ale kdyby Anglie byla korunovaná to, tak vlastně ty, ty, lidi se tam prostě budou chtít narvat. A je možný, že by to dopadlo ještě, ještě mnohem hůř, než to, než to vlastně dopadlo. Takže a tak on Wembley, já to viděl na Netflixu, možná to i na dalších, teďka už taky mám pocit, že ty exkluzivky jsou takový uh, všelijaký. Trochu jsem se zasekl teda na minulém turnaji, tak pojďme k, tomu k tomuhle. Uh, šest favoritů, koukal jsem na nějaký ty kurzy, Anglie těsně vedla v nějakých predikcích takových, ale opravdu bylo to asi jako 19,8% ku 19,2%, druhá je teda Francie, kde já si myslím, že že ty Francie, neříkáme to musí vyhrát, ale myslím, že mají jako největší předpoklady, že mají největší předpoklady k tomu, aby to vyhráli. mají super obranu. Golmana tuším dobrý, jo, už ani nevím tam chytá teďka záloha útok naprosto jako vlastně fantastický, tam si můžeš jako vybírat, ještě N'Golo se vrátil, e, nebo vrátil, tak hrál teďka rok samozřejmě Soudské Aráby, ale ty si jsem pochopil, ten tam bude hrát celou sezonu a je, jako, a je v pohodě, napak no už si prostě vybíráš, jestli tam budeš hrát Kamavingu, Rabiota, Chuameniho, možná bude zraněný na začátku, ale, ale jako fakt luxusní. A vepředu máš prostě Mbappé, Žirurt, Kolomuány, uh, tyram, no jako je z čeho vybírat tam jo. Uh, takže, takže jsem sám zvědavý, trochu bych typoval to. Další otázka samozřejmě je, jestli to bude Ronaldu v poslední turnaj. A musím, že ty Portugalce bych úplně jako směle řadil mezi favority. Fakt jako má jako fantastický tým. Skoro si myslím, že ten Ronaldo je trošku jako pro ně. Uh, že to pro ně může být asi uh, někde to říkal, že to, je, je problém i solution zároveň, že to je jako problém i zároveň jeho, jeho, jeho vyřešení. Takže samozřejmě, že jako golidávat dávat umí, to je jasný. Ale teď do toho moderního fotbalu, jako jestli on bude ten, kdo tam bude jako chtít presovat, to, což jako moc s tím proslavaný není. Jo. Takže uvidíme. A samozřejmě je to do jistý míry, může to být souboj o, o zlatý míč, kdy teďka asi to se nevyhráme si, to je jasný, ale který pokud mezi tím vyhrajete jako Ameriku, tak budíš, ale samozřejmě třeba letos by si na to mohl myslet Bellingham, který měl úplně neskutečnou tu sezónu první v, v Koreálu jako Madrid. Bape pochopitelně vždycky by měl být nahoře, takže i tohle bude takový jako, taková zajímavá rovina celého toho turnaje. Mám pro vás dvě, dvě věci, které bych docela rád doporučil. Tohle je zajíc na euro od uh, od Football klubu a samozřejmě Kudy běží zajít z podcastu. Se to kluci teďka dali dohromady. Uh, má to teda jako nej, nejzábavnější průvodce turnajem, tak to si myslím, že není. <laughs> jako za kluky mám hodně rád, ale nejzábavnější to asi nebude. Mě teďka shodou okolností mám na cestě dvě, dvě, dvě ty vydání Forfortu, kdy jsem si říkal, vlastně vždycky jsem chtěl mít takovou tu přílohu s tím tím, ale vůbec jsem to někdy minulý týden a ještě, ještě, mi to nepřišlo, tak to jsem trošku mrzutej ale je to jako football club, jde to prostě jde to hodně do hloubky, ty rozhovory jsou dlouhý, opravdu těch témat proberou hodně, jsou tam velmi dobrý analýzy, analýzy těch manšaftů, jak, jak našeho, tak, tak těch protivníků, který nás čekají ve skupině, a přesně tu péči a tu hloubku a tak, s kterou máte rádi u fotbal klubu, pravděpodobně pokud čtete, tak, tak tohle jako rozhodně doručuje. Takže myslím, že to je, i když to je jako zajíc na euro, tak si myslím, že to je víc styl uh, víc styl jako fotbal klubu. A druhá knížka vyšla teďka, já jsem to viděl na, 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 světu knihy, jak být fotbalistou a nezbláznit se od Petra Krauče, který, nevím, autor legendárního citátu, co byste dělal, kdybyste nebyl, co, by, co, byste byl, kdybyste nebyl fotbalista. Asi panic. Tak jako. Uh, výborný chlapík, dostat, teďka jsem, dneska jsem to začal číst, uh, už, jsem někde, už jsem někde v půlce skoro a Určitě asi o, tom, asi o tom ještě nachystám něco víc. Teď, teďka bych se, se soustředil na euro, ale jenom, že to vyšlo a když, tak když, budete, když budete mít čtení, to euro bych si pořídil, myslím, že to jde jenom u nich, že to nemají v trafikách. Uh, to, to se hodí na ten ten, ale Bacha jinak, jo, přesně, jak, jak tam i píšou v úvodníku, není to takovej ten, že máš ty soupisky, jak hráli, kdo bude největší hvězda to. Těhle, těhle asi počítám, že sport něco takový neudá, jestli další časáky, headtrick tak to jsou takový ty klasičtější, tak tohle je přece jenom jiný, takový plný, fakt jako intenzivnějšího, hlubšího, hlubšího čtení o tom. Tak, teďka bych teda se vrhnul na představení těch skupin. A ještě předtím, kdybyste to náhodou nedokoukávali, hoďte do komentáře, hoďte samozřejmě všechny takové ty lajky a tyhle ty věci, co se je potřeba dělat, abych, abych nemusel YouTube platit žádnou reklamu. Což už v tomhle dobrovolném projektu vlastně jako asi nechci. Tak já jsem si říkal titul, překvapení, zklamání. Můžete dopsat Střelce, jako asi toto, ale mě to, vlastně, mě to vlastně, musím říct, že mě to moc nevzrušovalo a většinou to bylo takový, pokud to samozřejmě ne, ne, ne spolu vyhrál šik, že jo, jako minule. Takže titul, překvapení, zklamání, Střelec, chcete-li. Jo a naši teda. A naši. Takže pět věcí, co to pod sebe hezky, dopište to tam, uděláme z toho nějaký, nějaký samery, sám jsem zvědavej. Mám, já, měl jsem dlouho jenom nějakou typovážku s betánem a nakonec jsme to nedotahli, čvrči. Nakonec jsme zjistili, že to, že to nejde poskládat v tom bad buildu, který jsem chtěl to tak. Ale ještě uvidíme možná, je, ještě furt je čas, ještě furt je čas vlastně. Takže jdeme na Euro 2024, konané v jedné zemi, konkrétně v Německu. Fotbal je hra pro dva roce hráčů, ve které vždycky vyhrají Němci, že? Platilo to naposledy v roce 2014, od té doby sušej. A i trošku jako trpěj, protože mám pocit, tam byly takový jako turnaje, kdy se nedostali ze skupiny, což pochopitelně jako u Německa opravdu jako, jako hodně bolí. Letos stoprocentně jsou jeden, jeden z těch šesti. A teda jako explicitně Německo, Francie, Itálie, Španělsko, Portugalsko, Anglie. To asi, asi jako asi, myslím, že když to vyhraje někdo jiný než tady toto, tak to bude super překvapení. A zároveň to nebude moc velký překvapení, když to vyhraje kdokoliv z těchto těch. Teda, jo. Takže Němci musím říct, že uh, mají samozřejmě ten faktor domácího prostředí. Myslím, že budou takový trošku pokornější, než občas jako, jako bejvávali do toho turnaje. Protože logicky teďka fakt jako dlouhou dobu to, to hnojili. Uh, Nagelsmann to myslím, že, myslím, že dobře poskládá. se podívám, jestli toto... To, a tady bohužel tady, jak mám rád ten, jak mám rád ten, uh, Lysport, tak tady teda úplně v těch přátelských utkáních se mi neorientuje úplně snadno. Já samozřejmě jsem si nestihl jsem se vypsat všechny ty ty, které... Uh, Německo, Řecko 2-1, jo, to byla ta upocená nějaká v 90. tý, to myslím, že dávali až ke konci. 89. Pascal Gross, ale zase kámoško bráško, Brighton Pascal Gross, mám já mám tady to, Ježíš, já to vám ukážu. Mám tady, mám tady dres nový, já tak dáme ho na první podcast tý, uh, další sezony. Takže Německo to, a jo, Německo, tak tady má jenom ten, tenhle jeden zápas. Hele, uh, domácí, domácí, prostředí, kro se bude loučit, myslím, že to bude hrát velkou roli a Wirtz, Musiala, Havertz není možná úplně takový, Fulkurk tam může hrát s ním, já ho mám vlastně docela rád, on je takový jako s, trošku old-fashioned striker, ale ale old fashion striker, co dává góly, to mě přijde jako, jako dobrý teda. Ale Virc musí, aby asi měli, jako měli být ty young tohohle turnaje, takže, takže, se, takže se na to vlastně, vlastně se na to jako hodně těším. Některý komentátoři jako kritizovali v obranu, že nebo je tak dobrá, já si nemyslím, že to je tak jako špatně, že to je jako, že by tam měli nějaký jako mizerný hráče v žádném případě. A se strašně líbí ten, já jak se jmenuje Schlotterbeck nebo něco, tak jako ten z, Dortmundu, strašně se mi líbí to jméno, úplně přijde fakt jako taková postava z nějaký, z nějaký hery, takový bedes. Borderlands a pro ale to je dobře, to je hodně bokeh, když už mluvíme o BDS charakterech. Takže Německo, za mě v této skupině by si mělo urvat první místo a pak očekávám, že to semifinále by měli udělat. Já teďka jsem se nesnil teda dostatečně připravit na to, co tam vlastně může nastat, ale ono to pak může jít na jednou z druhý to. Kdo je zajímavý v téhle skupině, všichni jsou tam zajímaví, ale já mám takovou jako tušení, že to Maďarsko, který bude hrálo super ligu národů poslední dobou, ty výsledky mají velmi dobrý, a jak to bejvalo, já to jsem zmiňoval v tom betánu, jsem si říkal, to jsem si vlastně zaspomínal moc, ty vole, to už není, jako není mainstream, ale jak, já, si pamatuju Baláš Džudža, když jako byl jejich vlastně jediný hráč, byl to takovej, jako, aj, co to máš rosický chudých trošku, ani nebyl jako tak dobrý, ale, ale výrazně převyšoval celou tu maďarskou. Tak teďka vlastně je tam samozřejmě Dominik Soboslaj, což je teďka jejich největší hvězda pravděpodobně, ale... Ale zdaleka, zdaleka nejen on. A, a trošku bych čekal, že je ten Soboslaj, -like, který vlastně tu druhou půlku v Liverpoolu měl takovou mizernou, takže by... Uh, takže by, že by to mohl, že by mohl být hodně dobrý v tomhle. Tomto. Maďarsko porazilo Izrael 3-0. Jo, a tady jsou nějaký maďarský 18, když když do těch přáteláků. No, to je, to je přesně toto. Izrael 3-0, hezký, dával, dával někdo, někdo šikovnej. Varga, hezké jméno, Varga 2 plus 1, jo, Sala, je vlastně, no, nohle, takže já bych se nedivil, kdyby v této těžké konkurenci ty Maďaři šli dál, což pravděpodobně by znamenalo na úkor těch skotů, který samozřejmě ty bojovný super Andy Robertson, John McGinn, McTominay, furt jako vlastně dobrý, ale mám pocit, že většinou to jako nezvládli na, na těch turajích nějak jako prodat. Vím, že minule vlastně Minule remízovali tuším ve skupině s Anglií a to bylo všechno, co udělali. Takže vlastně toho nejtěžšího soupeře sice takhle obrali o dva body, ale... Pak už nikoho. A klidně to může být takhle, že v je plich tuto, ale pak prohrou pak porherou, e, se Švýcarama a s Maďarskem. A tady malinko cítím, že, že to Švýcarsko by taky mohlo teda jako fungovat, jo. Pochopitelně nikdo nečeká, že dopadnou jako hokejisti, který se dostali hodně daleko. <laughs> naštěstí ne tak daleko, že? vzpomínáme na to krásné finále. Ale přesně, jak jsem, jak jsem tady, jak jsem tady, jak to bylo v tom Betánu, že a Akanji vyhrál ligu s Manchesterem City, Grand Shaka s Leverkusenem, Kobl chytá v Dortmundu. A tam spousta, spousta vlastně šikovných kluků. Shakiri, nevím, jestli tam je Shakiri vlastně, vidíš, Shakiri. Jsem vždycky hrozně rád takový. Mal, malý vsteklý tančík. Tak, tak tyhle jako myslím, že to bude takový nená, jako nenápadný ten, ale oni vlastně vedle toho Německa jsou tady všichni takový ty jako adeptna, adept na, nějakýho toho uh, černého koně. Jak to hraje? Švýcarsko, Rakousko jedna jedna. Rakousko bych taky teda jako úplně bych se jim nevysmíval teda. A taky, a proměnu Vargas tady dával, no vidíš to, tak to je krásný. Uh, takže tady z této skupiny Německo vyhraje podle mě pak já bych řekl Švýcarsko-Maďarsko-Skocko, člověče, kdybych si to měl tyknout já. Zatímco tady v, te, teda v tom Ačku není jasný, kdo bude, kdo bude druhý a třetí, může to samozřejmě být všechno jinak, tak ve skupině B není jasný, kdo bude první, druhý, třetí, protože to je skutečně jako poctivá skupina smrti, se Španělským, Itálií a Chorvatském a musím říct, že když, myslím, že když Albánie viděla ten los, tak zalitovala, že šli z prvního místa, když to tam, tam to bylo na, těch, na ty koše, ale myslím, jako myslím, že nechtěli bejt, Myslím, že nikdo, nikdo nechtěl být to. Je to skutečně podle mě ta nejtěžší skupina jednoznačně, už jenom, že tam máš dva jasný, tři, jako tři jasný favority vlastně. Chorvatsko OK, možná nečeká, že to vyhrajou, ale 2018 bronz, pravidelně jako to zvládají daleko a jsem na to zvědavý. Albánie, je teda jediný, co o nich, tak my jsme je viděli v kvalifikaci, A to asi nebudu moc roku rozebírat. Silvino je trénuje, to byl bývalý velmi dobrý fotbalista. A, a, nějak jsem člověče tady v tom preview jsem jako š, typoval to Španělsko, Itálii a Chorvatsko až třetí, ale musím že vůbec teda vůbec se tím jako nejsem jistý. Itálie uh, Itálie samozřejmě, není úplně jasný, kdo jim bude, kdo jim bude řádit vepředu. Vypadá to na Skamaku teďka, který, jestli, jsem, jestli dobře vzpomínám, tak vypadl z těch březnových těch přáteláků. Tam se zřejmě strašně naštval, šel do sebe a od té doby střílel jak vsteklej. Čili Kieza naspadl... Ne, není tam, není tam takový ten jako jasný striker, jo? ten kluk, který, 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 ho ví, že ti prostě každou druhou šanci pověsí. Prostě, no. Takže to trošku bude, bude, může být pro ně problém a myslím, že měli dost, dost, vho, dost zranění vzadu, teda, že ty dva zákl, jako vlastně beci ze základů se, uh, se jim zranili. Má, Itálie je zajímavý, že má nejvíc manažerů, myslím, že pět na tom turnaji, což je, vlastně je vlastně docela, dobrý teda. A, a, tady při tom, v tom preview jsem typoval, že, tě, že Itálie dvakrát prohrála v kvalifikaci s Anglií, což vlastně není taková ostuda asi v tuhle chvíli. A že by, že by tam šli ty první dva, ale, ale ty Chorvati samozřejmě jako jsou už trošku tu zálohu, mají nejenom díky samozřejmě Modričovi už malinko, malinko jako starší. A ale zase ty vole nevím, nevím fakt vlastně, fakt vlastně jako, na tuhle skupinu se strašně těším, myslím, že to byly jako dobrý zápasy, ale nedokážu, nedokážu vlastně, nedokážu vlastně odhadnout, jak to bude. Jo, tady jsem ty umístění v top 2 Španělsko a Itálie 1,78. Ty jo, vlastně o tom nejsem úplně tak přesvědčený. C, přátelé, C, uh, přestože nás možná, možná trochu krkají a, uh, a ten národák má teďka. Je to, je to zvláštní, hrajte, tak je to teda Anglie, Slovinsko, Dánsko, Srbsko je C, jo, abych to vždycky přečetl, to, to, bych mohl, to je takový rozumný, že. A čekaj, já už tady možná bych mohl. Tady bych mohl s vám udělat ten rozpis, ať nemusíte koukat tady na, na, na můj strašidelný obličej celou dobu. A sleduj, jak, jak ten anglický fotbal opravdu sleduju jako 30 let, možná 25 určitě, tak tady vždycky ta Anglie se dokázala úplně jako vytočit do vrtule, jak jsou vlastně super favoriti toho turnaje. <laughs> jak vlastně konečně fotbal s coming home, teďka to dopadne. E, víme, že to nedopadlo ani loni, přestože měli vlastně jako jo, semifinále ve Wembley, finále ve Wembley, do, jisté jistý míry, co si kurva, vlastně to byl jejich domácí šampionát. Tak co si jako sakravý zpřát, ještě vedeš jako ve druhý minutě. Ale e, letos nemám z nich, jako letos jsou mnohem opatrnější takový, jako samozřejmě jsem to v tom tisku hodně řeší, proč nevzali Grealish, proč nevzali Rashforda, co tam, jako, co tam chceš mít, vole, když půjdeš, vole, v 80. minutě mít jedna jedna, ty budeš potřebovat vyhrát, chce, dáš tam bouvna nebo Rashforda, koho tam chceš dát, vole, Rashford, ty máš 40 fíků, nebo kolik, 30 na za, za repre, takže, takže tohle se hodně propíral, Maguire samozřejmě, Uh, čili to nebylo úplně jako takový fluidní. A mám pocit, že, že to, vlastně jako, že to je trošku dobře pro tu Anglii, protože ono se vždycky jako přehajpovali, pak přišla první remíza s tím a vlastně byli všichni jako hrozně vyplašený. Tak teďka i protože ten Southgate tam je skutečně nějakých, ty vole, nějakých šestým rokem, už je tam je 2018, tu kampaň musel předtím, takže vlastně 8 let možná. Tak uh, myslím, že budou jako klidnější ten ta obrana samozřejmě a brankář můžou být problém, bez debat. Na druhou stranu furt tam postavíš velmi solidní, velmi solidní jako štyrku. A pak máš samozřejmě jako zálohu Rice Bellingham, Kelegr uvidíš se, s kým se to bude hrát. A, a ve prostě Foden Saka, Palmer a, Harry Kane. Jako jo. Do toho teda Watkins, Tooney a Bowen, což jsou jako, což byly ty trošku překvapivý piky, ale Uvidí se nakonec, Hele, je, to, je to jeho sestava a, a relativně s ní odehrál, s ní vynikající kvalifikaci, ale oni byli ve finále, no, takže to nevyhráli, to je jako druhá věc. Ale. Uh, takže určitě, určitě Anglie je jeden, jeden z favoritů, já jim budu držet palce jednoznačně. Tady z této skupiny uh, bude samozřejmě velmi zajímavý Dánsko-Slovinsko, to bude asi klíčový zápas podle mě. Rasmus Holund na jedné, Benjamin Češko na, na druhé. Mimochodem dneska v drbech, uh, Benjamin Češko teda už nepřestoupí do Arsenalu, byl to jeden z těch jako hlavních cílů. A protože podepsal v Lipsku nakonec další smlouvu. A uh, dneska jsem psal, kurňa, že jo, že i ten kluk z toho, z toho Steven Benfiky člověče, ne, ze Sportingu. Že to taky nevypadá, že za něj furt tu klauzuli 85, a uh, Arsenal je schopný zaplatit 50, 60, tak jako je čas, je půlka černa samozřejmě, ale tady to že ještě začínají vypadávat prostě ty kandidáti postupně a kor teďka to euro tam jako nevím, nakolik to tam jako zvládneš vyřešit, podle mě to každý chce mít vyřešený dopředu, tak, tak to může být trošku složitější, protože ten jeden útočník by podle mě tomu Arsenalu jako, jako slušel. Hele, Dánsko, Dánsko samozřejmě nenápadný, ale strašně šikovní kluci. E, vůbec se nebudou, když budou druhý, klidně, když budou mít sedm bodů. Ale tady bych teďka nějak mám pocit, že to Srbsko by mohlo být. Jestli, jestli někdo bude z těch černých kůňů, tak e, Vlahovič, jasně trošku z formy, ale nároďák. Milinkovič, Savič, Mitrovič, si spolu hraju v manšaftu, tak to by mohlo taky jako fungovat. I když samozřejmě v i když samozřejmě v Saudské Arábii a Petrovič chytá v Čilzí, ho chytal minimálně půlku sezóny a samozřejmě my Spartiani, který jsme dneska přišli o kapitána, vole kryčího. Tak a včera vole o trenéra. <laughs> tak, tak samozřejmě doufám, že, jako, že se ukáže Birmančevič, ale zas ne tak moc, jako aby, ho, aby ho koupila Marseille pak. jako, <laughs> to bych fakt nerad. To zas, myslím si, že, myslím si, že ještě tam, bojím se, že ještě budou odchody, že ten Priske asi se to trošku dal čekat a je jasný, že po prostě zájmu Fénordu musíš jako, ho vlastně musíš pustit. Myslím, že Sparta dobře udržela ty, ty uh, asistenty, což je teďka bezesporu to správní řešení, jak, jak pokračovat v té kontinuitě, jestli tam bude chybět najednou to jeho charisma, nebo jestli, ten, jestli tenhle kluk byl vlastně takticky to dělat za něj, to, to asi jako úplně nevíme. Ale pochopitelně to jako zbuzuje obavy a vypadá to, že tak jako harast že byt teda už má jako zase chuť někam vyrazit, vytíká je zájem, že jsem zvědavý, jak to, jak to vůbec skončí. Připomeňme jenom, že ta další sezóna znamená přímý postup mistra do, do ligy mistrů a to samozřejmě jako chceš, protože to je prostě půl miliarda, kterou staneš takhle na dřevičko. Takže tady uh, Srbsk... já, já bych, já by, já bych věřil, že Srbsko postoupí. Jo, neříkám z, z, ze, ze druhého, ale docela bych mu věřil. Asi spíš než, než tomu Slovensku, který... Ale zase těším na toho Šeška. Šaška. Skupina D. Nízozemsko, Rakousko, Francie, Polsko. Tady asi je v celku jasný, že Polsko s jejich outsourcovaným experimentem na manažera, což jsme vlastně viděli, viděli naživo v těch, v těch kvalifikačních skupinách, takže tam se to úplně nepovedlo. Teďka se zranil teda Levandovský, který tak jako ty první zprávy, mám ze včerejška myslím, tak je, že teda jako první zápas nestihne na ty dalšího budou chtít připravit. Takže taky je možný, že vlastně Levandovský už se na tomhle, že už na tomhle šampionátu nenastoupí a pak už teda opravdu jako to Polsko vlastně zatím, co jsme viděli, tak nemá moc co nabídnout. Takže tady bych čekal jako čtvrtý místo. Třetí v pohodě může být, může být Rakousko a dokonce si myslím, že bude, a připomenu jenom, v, v, Kvaldě hráli velmi vyrovnaně s Belgií, drželi s nima to. Nemají úplně, nemají úplně samozřejmě tu super hvězdu, Sabitzer to asi není, Baumgartner asi taky ne, ale, ale je to takový trošku jako ty Švýcaři, konec jsou to sousedé, že v roce 2008 spolu dělali šampionát, byl jsem tam, byl jsem tam jako reporter e-fotbalu tenkrát, takže musím říct, že nebudu překvapený, když, když teda, e, i když ani z no ty vole, To no, zase no, zas nebudu, nebudu řádnit, Dobrý, půjdu třetího. Ale těším se na to. Je tam samozřejmě můj oblíbenec Ralf Ragni, který, jestli se pod, pamatujete tu scénku z Football Fanatics, ještě teď z televizního projektu, tak to mě skutečně na to jsem jako velmi pišný. Pochopitelně asi o první místo si v klidu můžeme říct, že si to byste měli rozdat Francie. Z nizozemím uh, Holanděnům vypadlo pár hráčů teďka. Myslím, že povolil nakonec Zirkeho a Mertence. Macena, pardon, Macena. Už, už mi ta hlava skutečně po tom festivalu neúplně funguje, přátelé. A, takže tam asi byly nějaký změny, které myslím, že Ronald Kuman úplně neměl v plánu a na, na druhou stranu, jako pro boha Nizozemsko, jako má tolik talentu, že by to nemělo nějak extra strážet. A, těším se na, na Viržila, samozřejmě Viržil Delich, tak to jako je taková jako obrana dvojice, kterou asi nechceš probíhat úplně jako často. A, a, samozřejmě vypadá to, že teda jako Memphis Depay, který trošku malinko prokluzuje v tom Atletiku Madrid, ale, ale za, ty, za, ty, za, ty, za, ty, tulipány se dokázal chytit většinou. Frankie de Jong, která nejde, což myslím, že je jako smutný. Na druhou stranu Xavi Simons, já jsem to tady říkal v tom preview, Xavi Simons, skvělá sezona v Lipsku. Mohl by, být, mohl by být takový tím jako hvězdičkou, hvězdičkou turnaje. No a Francii už jsem tak nějak jako, jako naznačil, tam opravdu, jak ty vole, si jako vybíráš, jestli máš upamekáno, konate nebo saliba v, vzadu. Paradoxně jsem nějak jak z těch pos informací jsem získal jako dojem, že teda Didier Deschamps, De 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 takže preferuje spíš Konate upamekáno, což byly dva kluci, kteří spolu vlastně hráli v Lipsku, pamatuju se dobře podle mě. A, a, Saliba, který má za sebou úplně životní sezónu v, v Arsenalu, tak, tak, toho jako ne tolik. E, ale jinak jako ty vole, Kante, jako, už, už, jsem to zmiňoval, tu sestavu, tam jako opravdu v podstatě, pokud se ty Frantíci jako nepo, nepoštěkají mezi sebou, tak si myslím, že, jako, že, to je, jako bych to viděl na finále. A, a nedivil bych se, když, když by to vyhrál. Podle, podle, za mě jako já, já, je, typu, já je typu jako na vítěze. Skupina Ečko, Uh, zajímavý, Slovensko Ukrajina samozřejmě velmi, velmi zajímavý souboj. Kor teď, kdy uh, to vypadá, že Slovensko vstoupí do Ruské federace dříve než, než, než Ukrajina, uh, kterou teda sam nevstoupí, ale to si možná jako uzmou. Stále, stále musím říct, že, že mě to jako rozdeptá, jak vlastně ten západní svět nedokáže trošku víc podpořit ten jejich jako neuvěřitelně chrabrej jako boj a zároveň jak Kateřina Konečná a podobně jako tady hlásí, že, teda jako, že, že se zasadí o ten mír, což jako už jenom z té historické zkušenosti, když jsme jako někomu věnovali sudety a za, za, ani nedoroka byla válka, tak jako tady to, jako, že ustoupíme nějakému jako tyranovi a on nás pak nechá na pokoji, to skutečně jako historicky jako nikdy nefungovalo. Jo? Takže, Uh, nakonec nakonec ta, ta rudá paní na tom udělala 10%, ale to bychom se dostávali k výsledkám eurovole, což je, k těm se určitě vracet nechci vlastně. Čili uh, Belgie je jas, asi jasný favorit v této skupině, ale přiznejme si, že tady trošku ta zlatá generace už jako je za Zenitem. Zároveň to může být opravdu Last hurry, Last Dance jako jako Michael Jordan a jeho, jeho, poslední sezona v Chicago Bulls. A já bych jim to, já bych jim to jako dost přál, teda musím říct, že Kevin De Bruyne, Lukaku je samozřejmě náš miláček, protože ten nakonec vyhrál poslední uh, putovní pohár Pavla Pogby, to na věky dobré, s těmi chlapci. A, uh, a je tam doku, je tam trosár, který je strašně, jako já mám opravdu žota, trosár, to jsou takový podle mě furt jako nedoceněný hráči, který jsou vlastně jako hrozně dobrý. A, a takže ta Belgie by to měla vyhrát, Ukrajina se Slovenskem by se asi, ta Ukrajina je silnější podle mě teďka, teďka má fakt jako, má tam spoustu dobrých kluků, je tam ten z Žirony vlastně, co nakonec si snad vyhrál, koncept krále střelců v tom Španělsku a vede to Rebrov, která bývala i taky jejich elitní hráč. Ale nějak něco mi říká, že ty Rumuní se tam nedostali jen tak a, a i s tou jejich relativně slušnou ligou, kam teda dokážou jako stahovat asi větší talent, nebo dokázali, teď už i my dokážeme na tohle reagovat, ale dokázali tam stahovat velmi zajímavé talenty, tak, tak bych je vlastně jako úplně nepodceňoval, což by tak mohlo k tomu svádět. Slovensko to bude mít, Slovensko to bude mít těžké. Mají výborný, já jsem teďka, dneska jsem po cestě poslouchal nějaký podcast, myslím, že Totally Football Show, kde říkali o tom trenérovi Slovenska teďka, že to byl, že vlastně nějak jako dostal nabídku, dělá teda někde player managera, tenkrát asi ve 30, když jako zase takový to, jak končíš, myslím, že asi kvůli zdraví. A končíš tu normální kariéru, můžeš začít tu trenérskou. A že on se teďkrát chtěl soustředit na, na svoji kariéru prodejce kávy, nějakého takového toho dílera. Ale doporučil svého jako známého tuším, což byl jistý Mauricio Sary, který tenkrát dělal bankéře. Takže vlastně tady ty dva kluci jsou takový, že vůbec nemuseli skončit ve fotbalu ale skončili a pak, pak chvíli trénoval v Neapoli vlastně jako hrozně dobrý příběh. Takže jako bratři Slováci máte asi trošku zajímavějšího trenéra, než máme my. <laughs> to musím se ještě dostanu trochu. Takže tady. Uh, Slovensko dobrou kvalifikaci, ty ve mohlo, mohlo, jako mohlo, mohlo by to, mohlo by to zafungovat. Já budu, já budu přát samozřejmě, já budu přát Slovensko. Belgie, Slovensko a pak, a pak samozřejmě budu rád, když se tam dostane Ukrajina. Tak vlastně tak nic, tak Rumuni mají smůlu v tohle. A uvidíme, kdo bude mít smůlu v poslední skupině, který je teda Fko a pro nás mm. asi nejzajímavější. Uh, píše, mi, píše, mi, kolega, s kterým jsem včera byl, nebo ty dva dny na, na tom Rock for People, že je na tým buildingové akci a že už má osmé pivo a koněk, že asi zemře, tak uh, moc se nedivím. Já jsem velmi rád, že si dneska můžu jako, že můžu dneska natáčet podcastíček a nemusím nikam chodit jako na pivo. Teda musím že to už bych asi, už bych asi úplně nedal. Takže Portugalsko jeden z favoritů turna. Já se sko dokonce si myslím, že bych je typoval jako na, na, tu čtyrku. Fakt tam vlastně jako není to. Tam vlastně není moc slabina. A jestli to PP uběhá vzadu, což ty vole na 41-2 nebo něco, tak myslím, že budou, tak myslím, že budou úplně v pohodě. I tady může být taková ta motivace pro něj, to už je asi opravdu poslední turnaj pro Ronalda dost pravděpodobně taky, i když teda u něj ty vole fakt jako never say never. A, a pak je tam prostě, ty ko, koho, tam máš všechno? Bernardo Silva, Bruno Fernandes, konzálové před Diego Jota, vlastně jako jako super, super talent já myslím, že tam je z, z PSG, výborná sezóna. Takže tady, jako když si Portugalsko nevyhraje tuhle skupinu, tak budu opravdu, jako opravdu nesmírně překvapený. U nás, u nás, tak ty vole, těším se samozřejmě, budu držet palce, ne, nemám velké očekávání. V kvalifikaci jsme pro, prohráli s, s Albánií a Polsko nešlo před nás, protože opravdu měli vlastně jako trošku jako historický výpadek i, i na svoje, teda ne tak zářné poměry. Ale jo, počkej, tady vole, teďka, teďka tady máme, máme e-maily, to asi není pro vás zajímavé úplně. A je to jako jasně velmi, když budou mít formu šik, souček a coufal a, a další, tak jako, tak jako dobrý, ale i vlastně ta afera kolem toho zranění sadílka, to jsem si říkal jako ty vole, proč prostě, proč se takhle jako, proč si to vymýšleli, že to nebylo, že to nebylo na trojkolce, že to bylo na kole a pak které je to bylo líto, jako vůbec vlastně to je takový jako trošku ten starý dobrý fotbal. A starý dobrý fotbal, který vlastně už jako jsem rád, že, že, že už s ním třeba ta Sparta není tolik spojovaná, jo. Hašek za mě je samozřejmě fantastická persona, jestli udrží opravdu, že si bude takový ten manažer a dohlížitel, aby bylo všechno vlatí OK, ale pevně věřím, že dá vlastně ty fotbalové e, jako přípravy trošku do ruku těm mladším klukům, který prostě myslím, že myslím, že jsou víc v tom aktuálním dělí, používají ty data, což vím, že s Haškem jsem četl nějaký rozhovor, kdy vlastně těm datům jako moc nevěří, což mi prostě přijde v roce 2024 jako opravdu jako velmi, velmi zpátečnický. Gruzie, kámo, Kvíča Kvaraschelia, Možná jsem to vyslovil špatně a možná dobře, nevím, <laughs> ale víte o koho jde, říká se mu Kvaradona, to určitě oparník, největší hvězda Gruzie, já jsem viděl ten jejich, teda byl strašný s fotbal, samozřejmě s tím řeckem, to poslední, to poslední playoff, ale paradoxně, eh, on teda tam moc jako nezařad, ne, neřádil a i vlastně, myslím, že ho pak střídali někdy v 70. a vlastně to pak jako do, doklepali na penalty, tuším, jako po vlastní oce ale přes veškerý jako kvality tohohle kluka, bez zesporu, tam bude ještě pár dalších jako šikovných klousků, tak tohle, bys, tohle prostě jako my jako musíme porazit. No. Já myslím, že my musíme porazit i proto, protože to Turecko, který tak jako nám se s nimi jako daří, nedaří, Spom, vzpomeňme, že teďka Sparta vyřadila Galatasaray vlastně velmi jako překvapivně, ale zaslouženě naprosto, tak tak já si myslím, že letos tam jim dorůstá trošku jako dobrá generace a že budou teda, že se bojím, že budou na naše síly. Takže bych to viděl Portugalsko, Turecko, Česko, doufám. Čtyři body, brali bychom. A, a pak teda Gruzi, ať si klidně udělá nula, to už mě jako, to už mě jako nebude příliš trápit, no. Takže takhle, přátelé, to je asi vlastně tak všechno. Podívám se a nevím, jestli tady máme nějaký, nějaký, Uh, drbíčky takový, co bych vypíchl, Fandike, jo, možná mrkněte, možná mrkněte na Facebook, kde jsem si fakt jako, uh, to mi pár hodin zabralo, je na ten článek 115 obvinění, rc, 115 obvinění Manchester City, kde myslím, že to ještě taky zpracuju v nějakém jako solo to, tohle bych chtěl nechat jako takový euro speciál, takový výkopovej, Nevím, jak to budu teďka stíhat. Uh, jo, co bych vás, ale podívejte, počkej, ale co bych vás určitě mohl pozvat. A to já, ty to já tady budu mít, ale někde. To... Ondry... No podívej, tohle vám, tohle, tohle, vás pozvu, protože to bude v, v Radlické kulturní sportovně z 18. Toho, 18. června, což je prostě v úterý, od 17.00 tam začíná program a bude tam Jakub Podaný, Mikuláš Tuček, Jakub Varáček, takže přátelé, jestli si tam chcete to, netuším, jak, jak je to s a vůbec toto, to, podívám se na to ještě, hodím vám to do odkazu, ale to by mohlo být zajímavý, budeme tam samozřejmě koukat na to Portugalsko, takže pokud nebudete v Lipsku, já teda bych měl mít měl být příští, přes příští pondělí na Itálii, Chorvatsko, což se docela těším teda, tak pokud nebudete v Lipsku a budete v Praze, tak, tak zkuste dorazit. Jestli jsou ještě lísky, to samozřejmě jako nevím vůbec. <laughs> tak, to bylo to. To byla to byla teda naše, naše preview. Ještě teda, ještě jenom, teď nevím, jestli jsem to dořekl úplně toho. 115 obvinění Roz, rozpracovávám tady, co co to může znamenat. Co to vlastně, jako z čeho jsou jako obvinění. Jistý i můj názor na to, jestli, vidíte, to je článek dlouhý, jak ty vole. To je jak, jak Dalas dlouhej. A, a samozřejmě ale to, jak to dopadne celé, to v tuhle chvíli asi neví vůbec nikdo. A sám jsem na to zvědavej, sám jsem na to zvědavej, i tady píšu, je to prostě podzim, nějaký první výslechy a tohle a jaro pravděpodobně 2025 nějaký jako výsledky, takže není to rozhodně otázka to, a jestli to budou pak sebrání bodů, nebo jestli to bude přeřazení do třetí ligy, nebo jestli to bude sebrání zpětně titulů, Viděli jsme to, za, viděli jsme to u Juventusu, kde teda jako natvrdo, natvrdo šli do, do série B a, a ty tituly ty, ty, ty jim sebrali. Tak samozřejmě tam, jak jsem pochopil, tak pokud by, to, pokud by sebrali všechny tituly, tak má Manchester United 3, Liverpool 3 a Arsenal 2. Ale Arsenal má teďka ty dva poslední, což nevím, jestli se do tohohle celého, do téhle celé šarády vůbec bude započítávat, protože tam většina těch těch je těch deliktů jich je 2009 až 2018 a tady samozřejmě nedostatečná spolupráce. Za mě jako jedno co je takový, když, když se tomu nebudete chtít, jako, jako nebudete to chtít číst celý, tak za mě vlastně ta mi přijde jako důležitá úvaha, hele, hráš, když jako dopuje, čili teda fixuje nějak, jako se snaží zvýhodnit oproti ostatním, tak má okamžitý flaster, když a to je tady nedostatečná spolupráce při vyšetřování. Když se nedostaví na ty testy, tak má okamžitý flaster. A je to vlastně v tomhle pohledu to je velmi pří, přísně. A do jistý míry tohle je jako vlastně to samý. Ty prostě jako falšuješ nějaký účetnictví kvůli tomu, abys mohl vlastně o nějakých 10-20% jako navýšit ty svoje investice do toho týmu a tím pádem vlastně prostě podvádíš, no. Ale to si necháme, přátelé, to si necháme na jindy. Nebudem si, nebudem si kazit krásný, krásný euro začátek. Za 12 minut začíná, začíná, euro 2024. Já to tam asi naludu později, tak budu, budu moc rád, když se mrknete, nebo zítra. A dejte mi vědět těch pět věcí, co jsme to, což jsem mezi tím samozřejmě zapomněl. Hrc. Tohle jsou scénáře toho a tohle je můj dnešní scénář. Titul, kdo vyhraje titul, největší překvapení, největší zklamání, střelec a jak dopadnou naši. Dej komentáře, díky moc, mějte se krásně. Já jdu koukat na pravděpodobně zahájení a samozřejmě držme palce našim.